Jej. Ale mu nevadí. Ale hlavně, že něco ne, Váčo? A já hlavně. Počkej, chci se ještě vyndat? Jo, chci. A mu nevadí. Já se ho nechám takhle. A mu neudělal. Takhle. To je můj pidáček taky. A nějaký malý. Tam je i ten, který mám já. To je. Tam je i ten, který mám já. To je to, co táta koupil na rybkovou vílu. To je něco podobného. Tenhle je úplně stejný. To rozděl. Rumba. A tady máš, jestli chci dělat. Tak Lídek, dám je koupačky. Já jsem ani nečekal, že tam, že tady budou takovýhle dálky. Já jsem už je přijal tam ty zvířata. Včera to říkal. Tady to můžeš, jo? To říkal? Včera to říkal. No tady. No. Teď to říkal. Mě já to říkám. Máte rozmaluje, dochází mi baterky. Obvyklá chyba. To jsou nějaké dva dálky. To je taková hra. Proč? Ještě je v plastu. Jak je to, mami? Tady máš. To je ještě v plastu. Jestli to hraje jako... Teď je ještě pro mě. To se naučíš právě. Jak to hraje, mami? Čo je stejně? Láďa, musíš si říkat, dokážu to. Tak se ještě to bude ten poslední dáreček, když rozbavíme tam, ne? Ať to táto má všechno na to. Pak to budeme dělat. Jak víš, že to pro tebe těžký, ty? Ne. Čas to ani nezkusím. Tady může být tady a tady může být tady. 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 Na nákupu s maminkou. Učím se první slůvka a poznávat svět. Hlavně jsou tam puclíky. A jo. No jo, tady jsou pucle. To je velká kniha puclí, Báťa. Ale jsou v plaštu. Jo, musíš takhle stát. Počkej, mama to udělá. Tak. Podívám se zase dál. To zase tohle. Tady je návod, tam. A zase můžeš dál, zkusíš. Tak, jože, že jsou vlastně pučle. To jsou všechno pučle, dám. Báťo, to máš co dělat. A víš co, Báťo? Když se ti pomíchaj, tak budeš mít super pucle. No, tady je nějaký mami bludiště. Tam je start a tam je cíl. A jak mami? David má najít svůj nákupní košík. Kdo? Tady. Tenhle ten. No. Má najít svůj do... Tady, tenhle ten má je tady tou pěšinou. Sem. Jako... Tenhle ten. Ne, tak to myslím. Ne. Tam je start, no. Tudy. Bezvá. Ne. Tudy. Můžeš. Ne. Maminka psycholožka. Co je? No to je připravená úloha. Už skládá testové úlohy. Štipnej. Tady můžeš od tu, takhle. Tady takhle nemůžeš. No, jeď. Já mám těžší dláhu. Tady se to nemůžeš. To funguje takhle. A co? Ale už nešel. Já nevím. Jo, asi tak, no. A že kolik je tam... Kolik je tam toho, tak tam máš dát třeba trojka a sem. Kam? A blbost, to musíš sem přikládat. Jo? No určitě. A co? Jako kam? Tady máš, čeho je dva, čeho jsou tři a čeho jsou čtyři, co? Tak. Je to nějaký složitý? Mám to sama nechápe, já taky ne. Já taky ne. Rozmnožujeme předměty.
Lechy, přečíš si návod, jak na to? Máte, to chce nůžky, to chce nůžky. Ne, já to nemůžu. Já ti přinesu, jo?